Jo, to by šlo. Seru ti to. Dopingová kauza hrozí dokonce hráči by měli brzy nastoupit. Hej! Na po... Nechci říct podivný, ale tak hele, stalo se to, pravdu se stejně nedovíme úplně celou, že jo, vždycky to bude jako ta mince má zase dvě strany, jako vždycky u všech sporů. Nevím, jestli se to muselo řešit takhle. Určitě ty najdeš vždycky něco, co můžeš prezentovat, co vlastně se stalo. Pro mě jsou to dost neurčitý věci, na kterých vlastně takový obecný, tam napíšeš jako cokoliv. Takových věcí najdeš 30 na každým a vlastně je to jenom taková jako berla. Věřím tomu, že se dali nějakým způsobem dohromady, většina asi toho týmu, a že šli za Petrem Dětkem a šli mu říct něco ve stylu, že podvádí. Grillujeme tady ve stylu. Jedu, vole, pičo. Co mu šli říct ve stylu, ty vole? Však tam máte dopingovou kauzu. Však ty vypadáš, jak kdyby si měl leukemii, ty kokot. Nic proti, ale nemám z toho taky pěkný pocit, vole. Václavem Varaďou se hrát nebude. Že prostě třeba dokončí sezónu, ale půjdou pryč. Mezi Markem Zadinou a Václavem Varaďou tam problém prostě taky rost, což mě hrozně překvapilo, když vlastně i během podzimu mám pocit, že Marek Zadina chtěl taky končit už. Já si o Markovi myslím, že je velmi dobrý trenér, je velmi pracovitý. Vidíš? Tomu se říká jako tady tomuto. Jo, ty když máš něco takového, jako takovou velkou vrásku, jo, tak to už je jakože hodně drog, jakože máš na krku vys, barakuda, jo, ten je tím proslavený, ty pičo. Nic proti. Ale realita je prostě jedinečná, ojedinelá. Jo, Mikulášek Ostrava. Ne, ten nebere, vole. Ale jako... A oni teďka tady mají kauzu, vole, jestli brali nějaký doping. Nevím, co to má pro ně znamená doping. Jestli to jsou drogy, anabolické steroidy, a nebo po případě nějaké jiné látky, o kterých já nevím, že prostě existují. Třeba také je tam možnost, že tam jeden mohl prcat druhého, vole, a nějak se nakazit, jakože infekčně, ale to je pičovina, to by pak nebrali jako doping. Ale nevím, jestli je to hlavní trenér. Posloucháte a sledujete Zimák na eSport.cz. Dneska pojedeme dost z voleje, ale... Pojebeme. Hej, tohle má kolik? Kurva, to nebudu komentovat. 10, 40, 56 minut. Nebudu, vole. To v té naší klasické sestavě s Michalem Mikeskou. Čau. Čau. Kam míříš? Zatím čus, měj se, adios, my friend. Mám po tréninku a pojedu na nádraží a pojedu vlakem do Pardubic. No tak doufejme, že nebude další nějaký... Do Pardubic! To nějak smíkneš z té cesty nebo něco. Ujede! Aha, hned to tam sjede, vole. V první zatačce je tam online. Jakože na line, vole. Šavý je tady. Nevím, vole, tak tohle už jakože celkem jakože bych mohl říct teroristické. Jak se olizuje Koloušek, dívajte se na něho. On se dívá, ne ty pičo, tohle nedělej. To nedělej, vole. Já toto nemám rád, vole. Ty kokot, zase ti po tady tomhle streamu, vole, přijdou tam, vole, 3, vole, developeři a budou chtít, vole, tvojí moč. Proč jsi to udělal? Proč ses tak olíznul? Jasně. Neberem, vole, my se hodně smějem z těch drog, ty pičo. On bere kokeš, to je jasné, vole. Vidíš ten rypak? Normálně by se ti tak neskroutil, jakože, vidíš, jako, on by ti jenom tak nabopnal, jo, třeba jak čerstvému alkoholikovi, ale určitě ne
Jako, tady on, když to roztáhne ty nozdry, jo, či pičo. Tak žena, vole, třeba taková 19, jo, co měla poslední 3 roky přítele, který měl 3 cm péro. Normálně, pičo. Jo! Tak to se... Ne, dobré a dost, vole. Děkuju, že jste mě poslouchali a užijte si další video nějaké někdy.